Ahoj všichni, jak pak se máte? Máme pro vás hezký pokus, který jistě ocení nejen nejmenší. Určitě všichni znáte lávové lampy. Si takto vytvořit lávu domácí? YouTuber Robík vám ukáže, jak na to. Nezapomeňte video dokoukat do konce pro zajímavé bonusy. Čau lidi, tady YouTuber Robík a dneska tu máme takový pokus na domácí sopku. Plnou sklenici. Skoro. Oleje, červený barvivo, šumivá tableta. Tak, už jdem na to. To je hustý! To je hustý! Hustý to je. To jsou nějaký kuličky. Tak, šumě od tabletu. Už je to světa. A to jsou fakt nějaký kuličky. Hustý. To vytváří nějaký kuličky, které potom zase padají. Co na pokus říkáte? Je to skvělá zábava. Na výrobu domácí lávy budete potřebovat sklenici oleje, vodu, ve které bude rozmíchané potravinářské barvivo a šumivou tabletu. Zajímáte se o hubnutí? Koukněte na další naše videa. Tatka úspěšně hubne a je ochoten podělit se s vámi o svůj recept jak na to a bez hladu. Nevěřili byste tomu, dnes byla k obědu pizza a k večeři hamburger od McDonald's. Nezapomeňte navštívit náš web www.tadyerobik.cz, kde najdete informace o soutěži o nový iPhone 15 Pro a také nezapomeňte odebírat náš YouTube kanál. Tak ahoj příště!